I do się i raz to sobie przeczytaj, to może Bye.
number 3, exclusion to Russia player number 4, Karimov. Teď je to zůstup, tam jako další. Protože na první akce se zrovna vlastně, protože na druhý, vyjde to Matas. Jenom druhou zůstupení, se jsem to zrovna. Thank you.
Thank you.
Evgenia Ivanova. Thank you.
Hey!
Tyto ceny podporou a podporu programu Free Summer Camp. Yeah.
Thank you.